Tohle je u ní nakvašený mořský ježek. Budou chutí. Ale normálně jsou to jedli, delikatéce. No jo, ale my jsou to jedli. Dělej. Na vítězství. 3, 2, 1. Jdeš? Dám pět. Co dobře, dnes nechutuj si to. Není dost strašný, ne? Je dobrý. Yes, Uni! Yes, to. Už je to nepojkej. No to půlka celý. Jo, já se to nemohl rozkoukat, já se to radši polknul celý. Oh.